Ahojte, už vás zase prodím tady Toma Checkard. Já jsem sliboval v jednom předchozích videí, že se podíváme na to, co mi přišlo z eBaye. To jsem takhle jednou, ale už je to dlouho, jako měsíc, možná dva, jsem tak seděl v noci u toho počítače a vykouklo tam na mě, že zrovna končí nějaký aukce group breakový, kde, pardon, musím se navít kafička z Londýna. Takhle já cestuju, jo. V Londýně jsem nikdy nebyl, stejně tak jsem nebyl třeba v Sydney, v Austrálii, ale tak si cestuju takhle, jakože díky kafičku, alespoň v mysli. Takže to do mě vykouklo a ty ceny tam byly srandovní, protože to bylo Road to Qatar, Donras, a ty group breaky byly rozděleny na jména, takže všechna jména, která se objevily v té sérii, tak tam jednotlivě byla vypsaná a já jsem koupil ty, který fakt nikdo nechtěl a který se objevují třeba, ani nebyly v té základní sérii, ale mají tam jenom nějaký insert, který nikoho nezajímá, jenom že ten insert může být limitovaný a může být limitovaný třeba 1:1, tak jsem prostě koupil několik těch pozic, ale nebylo jich málo, bylo jich asi 15 těch pozic, ale myslím, že nejdražší byla $2. No ale za celý jsem teda zaplatil jako docela dost, mám pocit, že $30 nebo $40 mě to vyšlo nakonec, což máte tisícovku. A naštěstí to přišlo teda bez cla, takže to byla konečná cena. No a my se podíváme, co mi přišlo. Já to nevím, já vůbec nevím, co mi přišlo, ale s ohledem na to, že u těch group breaků, kterých se zúčastníte v tom zahraničí, je to většinou tak, že to docela dost kartiček, koukám, tady je. A že to je tak, se musím podívat, je to ono nebo ne? Asi jo. Že, no, u těch group breaků zahraničí je to většinou tak, že vám neposílají základní karty, ale jenom inzerty, anebo prostě ruky hráče a podobně, jenom hity. No tak tady zrovna je to ulomený, tak jsem si říkal, dobrý, budu mít krabičku a budu mít prd. Jo, ale tak mám se na něco. To je fakt špatný tady u těchto těch krabiček, že toto se láme, toto se láme, to je tak špatně udělaný a tak křehký je to, že to je podle mě úplně k ničemu. Takže krabičku nemám. No a ještě takhle zlomená, fajn. Tohle jsem nevyhrál, to tam dali asi jako nahoru nahoru, aby to byla prostě ta horní karta, která bude nějak to bráně, to, co to je, to bude nějaký wrestling nebo co. No, dobře. No, tak tady máme Matthijs de Ligt z Holandska. Hele, a mám ho dvakrát. To jsou ty Donruss Optic, takže to nejsou jako ty základovky, ale ty lesklí. Mám ho po druhé, mám ho po třetí, mám ho po čtvrté, mám ho po páté a mám ho po šesté. Takže Matthijs de Ligt se fakt vyplatil. No, a to není všechno, protože Matthijs de Ligt je tady ještě na insertu Zero Gravity a je to press proof. Takže je to takový jako lepší ten insert. Není to jenom insert, ale press proof. Začnu sbírat de Ligta, už mám 7 karet, ale každá stejná. Everton z Brazílie, taky na press proof, plus na té normální, plus znovu na té normální. Jo, on to byl celý case, to znamená, já nevím, 10 nebo 12 boxů. Jo. A jak je vidět, tak tady těch insertů je tam fakt mraky. Takže Everton mám fakt hodněkrát. Joshua Kimmich, taky ho mám press proof. A ne jednou, ale po druhé ho mám press proof. Po třetí už je kože normálka, tenhle ten insert, jo, to byl ten, který ho nikdo nechtěl, že je vlastně v té sérii jenom na tom insertu, stejně jako ten Everton.
Ješua Kimich, Ješua Kimich, Ješua Kimich, Ješua Kimich, Ješua Kimich a Matýs de Licht. Tak ten už tam byl jednou, že jo, tady tato karta, jestli se nepletu. Ale ta byla press proof a teď mi zbývají zřejmě všechny tady ty už normální zero gravity. Tak jo, no, jako, měl jsem tam víc těch jmen, to vím, a přišla mě kolik, 1, 2, 3, na 3 jména, 4, kdo to je, Delicht, ještě někdo tady byl, ne, tak vlastně, jo, no, Delicht, Everton, Kimmich a Delicht, takže jenom 3 jména jsem trefil, ty ostatní byli úplně na prd. A já jsem do toho šel po hlavě, prostě jsem nespal, viděl jsem to tam a nějak jsem o tom nepřemýšlel, ono to končilo, ty aukce, tak jako vždycky nakonec aukce jsem přihodil. A když pak jsem se díval, na co, že jsem to vlastně přihazoval, tak jsem si říkal, Ježíš Maria, třeba Mesut Özil, jo, tak na toho jsem tuším taky přihodil a ten tam má jedinou kartu a to je tuším jerzina nebo podpisovka, teď nevím. No a nepadla v tom boxu, že jo. V tom case nebyla. No tak jako dobrý, já nevím, za kolik se to dá střelit, fakt netuším, ale asi není ta správná doba teď. Ty pressproofky asi budou mít nějakou cenu. Tady ty optiky taky, ale není to nováčkovská karta, je to prostě jenom nějaká karta. No, ale jsem rád, zkusil jsem to a možná to berte tak jako návod na to, jak to nedělat. Jo. Jak to nedělat, protože tohle to se fakt nepovedlo. Jo. Tyhle karty fakt nemají hodnotu 1000 korun, a který jsem za to dal. Tak jednou, ale zkusil jsem to, a říkám si, tudy cesta asi nevede. Takže, ale na druhou stranu, když vidíte, že někdo takhle rozdělává case a máte tam toho svýho hráče, tak se dá přihodit na toho hráče ne jako $1, jako jsem to udělal já, i když Matýs de Licht je docela známý, jako hodně známý bourák, a jistě si najde svoje příznivce a možná i někoho, kdo tady tuhletu kartu za 30 korun koupí, což by asi nebylo vůbec drahý. Ale pokud máte nějakého svého oblíbence a uvidíte na eBay, že někdo dělá takovýhle group break, kde to má vypsáno jmenovitě, a nemusí to být fotbal, může to být hokej, může to být basket, baseball, cokoliv, tak bych se nestyděl si tu aukci ohlídat, nebo nebál bych se toho, a zkusit tu aukci vyhrát s tím, že za rozumný peníz, třeba, já nevím, podle toho, co to bude za hráč, já nevím, třeba pastrňák, a bude to nějaký case drahých boxů a bude vás to stát 1000, jako mě stály tady tyhle ty, tak si myslím, že se to vyplatí, že máte docela reálnou šanci dostat fakt nějakou hezkou kartu, která vám to celý zaplatí a kterou byste třeba normálně ani nesehnali, takže jo, anebo když je to case třeba plácnu Tops Chrome hokejových, no tak tam máte šanci, když vyhrajete nebo toho jednoho hráče a v tomhle případě třeba celý tým a je to třeba, rozdělává se celá case, tak je docela slušná šance, že se dostanete k pěkným kartám za docela rozumný peníze. A to je tak asi všechno k tomuhle. No, jak říkám, mně se to moc nepovedlo. Třeba vám jo. Mějte se fajn a na kanálu Czech Cards příště. Ahoj.